Vánoce jsme u vás. Ti stačí polovina objektivu. Třetí štědrý večer a Andrejka má taky třetí štědrý večer. Andrej, budeme papat? Budeš čítat, no teda. Tvoje je. Budeš tiskat, jo? No teda. No počkej, to tak vydáme. Ta maminka ti to potom naučí, jo? Vybalíš si ještě jiný dárky, jo? Tak budeš si dávat ty. Seš mamince a s maminkou je zítra budete navlíkat. To sama Andrejka nemůže. Až zítra. Jo, jenom se na ně... Tam je sklíčko, víš, to se nemůže. Teď jsou modrý, zelený a růžový. A žlutý. Hele, Andrejko, a když tadyhle otočíš tu páčku, tak se tady Tomášek zastaví, vidíš? A pak ho zase takhle pustíme. Jo, vidíš to? Počkej, no. Tak, nech to jenom takhle a Tomášek se zastaví, tak a zase ho pust. Teď musíš takhle ho musíš takhle pustit, tak.